Nějaká chybka. Takže bohužel Kateřina Kašparová v 6. sérii 11.87, znamená to stříbrná medaile výkonem 12.01. Zvítězila Petra Opekarová 12.13 a pro bronci skočila Karolina Černá výkonem 12 metrů rovný. Já ještě v rychlosti představím aktérky toho finále. Dorostenek na 300 metrů překážek. V první dráze Kopecká, Slávie Praha, ve druhé Siboltová, Frýdek Místek, ve třetí Byčanová, Elias Jablonec, ve čtvrté Plzeňská, Jana Rejsová, v páté Krupařová, Olymp Praha, v šesté Hofrová, Elias, v sedmé Plzeňská, Mečlová a v osmé Sladovníková, Slávie Praha. Je opakovaný start. Nevíme, jestli byl někdo diskvalifikován, nebo jestli to byla chyba startéra, případně nějaká technická porucha. Takže ta technika je složitější, tak to trvá dlouho. Tak nakonec je to bez Kateřiny Siboltové, která byla zřejmě diskvalifikována za špatný start a už to máme rozběhnuté. Zatím Rejsová z Plzně suverénně přechází překážky jako první. A pojďme povzbudit závodnice hlavně v té cílové rovince. Tady ten závod je vždycky velmi dramatický. Zatím stále Siboltová valí. Jani Makej! Připomínáme hodnotu rekordu mistrovství, ten je 42-40. Rejsová dobíhá do cíle 42-05, český rekord pro plzeňskou závodu.